jsem si přečíst ty noviny, a teď mi to přines. No, snad to nebo brýle. Já nemám židli, ale mi zase někdo podnes. A se podíváme, co v té radě města zase vymysleli. No, vidíš to. To je krásný. No. Kaž. Dalibor Janda tady byl, vidíš to. Josefe, posloucháš mě, zase si tam něco škrábeš, to je... Jasně, posloucháš mě trošku? Ty poslouchám furt. No. Josefe, hele, jo, furt, to je nesmí. Tak se nám ta holka bude vdávat, si představ. No. Slyšíš mi? Nekresli si tam furt. Tak se nám ta holka bude vdávat, říkám. Jo, jo, počkej, no. Počkej, dávat. Zuzana, jo? No to není možný, ne? Ale, tak musím ti říct, že ho docela lituji už teď. Ale ne, Zuzka, Lucka se bude vdávat. Lucinka? No. Opravdu, jo? No. Jako si bere? Ježíš Josefe, když pochodí stole, Luboše si bere. Luboše. Toho ajťáka, toho Matfizáka, ne, to je Tomášovo spolužák. Ty ho znáš, ne? No. Prosím tě. Prosím tě, kde se teda berou? Aby měl čas, víš? Prosím tě, Lucka ti vzkazuje, že si máš vybrat sám termín. No a že se vezmu až běžný čas, tak se nějaký diář a podívej se, kdy máš volno. Počkej. No jo, to je ono. Tak. No. Počkej, já to tady jenom dopíšu, jo. No, no, tak to jsou připravený, jo, dobrý. Josefe, prosím tě. Vždyť se ty děti takhle nikdy nevezmou, prosím tě. Tak, dobře. Tak. No. No, takže povídej. Tak pátýho. Počkej, no to bude voříček, no. No to takže... bude voříček, to je mi jasno. Hele, pátýho, můžeš pátýho. No pátýho, to jdu prosím tě s bebečkem na přechod Šumavy. Ježišmarja. No a co ten týden potom? Prosím tě, no to by to šlo. No. Až na to, že... Kdyby to bylo na Moravě? Protože no. Já toho další týden jedu s motýlem na Moravu na seminář. Ježišmarja. Ty Josefa, aby se ty děti vůbec vzali. Tak počkej. No. A co ten další měsíc? No, to se rád to zmiňuješ, to se mi neřek, že ten další měsíc Pepa Brabenců má soustředění. A já jsem slíbil, že já mu tam půjdu pomáhat. Josefe, ale máme ještě 3 děti, to by se to naplánovali dopředu, prosím tě. No počkej, no. Tak co třeba 13. Ne. To je se Součkem na chalupu. No, to je hezký teda. No tak kdy teda? Ale počkej, hele, 20. června, no. To já můžu. To můžeš, výborně, no. Dobrý, hele, no. Takže já jdu na zkoušku, hele. Ano, ano, a prosím tě, zavolej. Co bude k večeři? Držková. Nebudem za spody domů, dokud je pivíčko v sudu.
Přátelé, pořádnému výročí patří pořádná gratulace a spoustu dárků. A já se těším. Ale dříve, než se dočkáme a přijdou k nám přátelé, naši přátelé, kolegové, tak bych chtěla požádat, aby ke mně na podium přišel pan starosta, který určitě nám něco hezkého, hodějného dětlu. Máš to zapít. Dobrý večer, dámy a pánové, milí oslavenci. Je mou milou povinností a ctí, že vás mohu pozdravit u příležitosti krásného výročí 50. narozenin Sušického dětského sboru. Sboru, který po 50 let v našem městě rozdává radost a našemu městu dělá dobré jméno nejenom v naší republice, ale i v zahraničí. A já bych chtěl využít této příležitosti a poděkovat všem těm generacím minulých, současných a i budoucích zpěváků, sbormistrů, hudebníků, i těch funkcionářů, bez kterých se to neobejde, pokladníků, organizátorů různých akcí, táborů, protože si myslím, že tu práci, kterou dělají, je prostě úžasná. 50 let v historii pěveckého sboru v podstatě není žádný velký věk, na rozdíl od 50 let, který jsem se dožil já minule, protože Sušický dětský sbor, jak jsme viděli, nestárne a nikdy stárnout nebude. A já bych chtěl poděkovat jednomu člověku, kterého si nesmírně vážím jako člověka, on je to i čestný občan našeho města, a
mám ho strašně rád a ty historky, které jsem tady slyšel z jeho života. Z jeho života na Fufernách, kde mimochodem já vidím, jsou pravdivé, nebo to, co si pamatuju, tak je hodně pravdivého. A Pepa, o Češích se říká, že vlastně co Čech, to muzika. A Pepa dokázal vlastně to ještě trochu rozšířit, moderně by řekl upgradeovat, že vlastně co sušičák, to zpěvák. Takže Pepčo, moc ti děkuju, moc si tě vážím, mějte se krásně, buďte zdraví, buďte šťastní a díky. Těšíme, tak aby jsme to urychlili, jo, tak. Tak já vás budu jmenovat a vy budete jmenovitě, uděláte gratuluju, kdo by si takhle chtěl. Tak, takže první za Šumper Tomáš Motýl. A potřebujeme asistentku, která bude dát mi podávat. Děkujeme. Miki Trout, Eva Rudková za Netolice! Tohle jsem mi viděla na tebe. Já ti to napnu, počkej, tak. Eva, která, s kterou se známe mnoha a mnoha desetiletí, a tohle je Miki Trout, o kterém jste slyšeli dvě písničky, se včelkami zpívali. Cože? Červotoč a hrucha. Naši přátelé Nešvedovi z Prahy z radosti. Ahoj! Ano. A Vláďa mi ještě nějakou bundu. Jo. Ano. Já jsem si tak u něj nechal na chalupě. Děkuju, to je super. Tak pozdravujte Vládi Součka ještě. Zdravosti. Já mám mikrofon, kdybyste chtěli něco říct, zase tak nechvátáme, jo? Tak. Silva Pátová za Severáček! Věra se počovala. Kdybyste chtěli něco říct? Jo, není tam žádný alkohol? Tak máme nic nezbyde, všechno to rozdá dětem, no. Brabenci jdou, brabenci jdou.
licho. Můžu vám to hodit? Je. Pro děti? Asistentkovi. To je na sámo nebo čem? Jo, ukáž, já se podívám, co tam je. Jo! Tenis. Výborně. Vědeva. Ano, ano. Výhočka, která mě do zákulisí. Za Javořičky Plzeň, Lína Javorská. Řekla jsem to správně. Ahoj. Už jde. Ahoj. Tak zase nějaké, já mu řeknu, co tam je. Počkej, já ti takhle dám mikrofon. A já tam nemůžu. No. No. Nebudu vás, počkej, ale já si musím si vyměnit. Jo. Máme čas. Mám ti to přidržet, nebo ukaž? Přidržím. Ti to přidržím, jo. Plzeň zdraví. Počkej, takhle to si takhle dovolím. Plzeň zdraví, Sušici, jež má úsměv na víc. 50 let hudby zpěvu, díky Pepčovi Majerlu. A už brečí. Zbor je krásná věc, ať vás baví dalších 50 let. Přeji Dana, Bedříška, Pavlída, Javorská. Tak tady víme málo. Tady takhle si to vyměníme. Ostatní, kteří taky měli veršovánku, víš, a zakázal jsem jim mluvit, tak budu říkat, co s tou lidou asi máš, že má to. Co, že ta hlava není žádlivá. Tak, za rolničku Vile Grelovi, já to vždycky řeknu špatně na tom výročí, omlouvám se. cvičit jazyk. A to taky asi nebude pro děti. To nebude pro děti, to nejde do zákulisí. Přátelé, teď přijdou jedni naši známí, které znám od svého dětství. Jsou to naši miláčci, já je vidím strašně málo. Jsou to naši známí z Hale. A je to Manfred, který mluví česky, a jeho paní Izabela. Sabina. Sabina, Angelio, Sabina. A oni měli tak cenu v mém věku a tenkrát za náma přijeli na návštěvu. Já jsem měla takovou chodičku, mami. A já jsem jí tu chodičku dala, protože strašně plakala. Ale nevím, jak se jmenovala ta dcera, ale to byla taková moje vzpomínka. Takže Manfred a Sabina jsou naši celoživotní přátelé. Halo! Tam se jde také na výměně ze sboru. A Manfred tam tenkrát poslal poštou první naše skládačky, kola. Z východního Německa. Pamatuj si, Manfrede? Milé děti a mladí přátelé. Vy si to víc puse, Manfrede. Já, no, tak. My jsme velmi rádi, no. Tady jsme a jsme měli, nebo neměli, vy máte nádherný koncert. Děkujeme za to. A teď zní česky? Jsem dobře, pane Mary. Jsem mě velmi ráda, že vás vidím. Konec. Super. Za domino Ivana Kleinová. Ano. Určitě.
Dobrý večer, děkujeme za krásné pozvání a nádherné muzikantské přátelství a Pepčo, dáváme ti nápoj, který dělá vás obyčejný mužů, rytíře zborového umění. Zdravím v Opavě, domácí Pepčovice. Hezky. Neboj se, už se blížíme ke konci. Tak. Za Strakonice Fere Angely Marcela Míková. Profesora Staška, protože já ho všichni znají, ale tady třeba některý neznají ještě. Můj tatínek učil Pepču dirigovat. Pak je tady ještě jeden sbor, který se nedostavil, ale je tady od něj přání a to je taky náš takový sbor, ke kterému jezdíme, a to je Jizerka Samily. A oni poslali dáreček, ale nemohli se dostavit, takže ti tady... Jo, přečteš, tak pojď. Tati, to už je dlouhý. Tak pojď, Jára, pojď. Chci to přečti. Tak. Jizerka Samily. Ať vše ti hraje do tvé noty, zapomeň dnes na trampoty. Tancuj, bav se, usmívej, s námi si dnes zaspívej. Všechno nejlepší k 50. výročí Sušického dětského sboru a jejich sbormistrům Pepčovi, Andrejce a Jedníkovi přejí jejich přátelé ze Semil pěvecký a smíšený sbor Jizerka a sbor mistři Nadia, Alena, Petr a Vašek. Krása. No. Ještě tu měl být Luboš Krtička. Luboš Krtička, je tady někde? Toho nemám na seznamu. No, ale řekl, že přijde a aha. Není tady. Někdo by chtěl ještě pogratulovat, má někdo nějaké dárky, tady se paní hlásí. A to nevím, kdo je, já to nevidím. Byste se nám... Mocem, jo, ty jsi tady. Aha. Jdeme ještě pogratulovat za sbor Červánek u Bežovice a za základní uměleckou školu do Manželice a sbory Pravčáci, Skřivánci a Duba. Je, tak děkujeme. Tak to je super. Takže všechno. Takže myslím všechno. No tak já myslím, že už dlouho nemusíme tatínkovi nic dávat pánoči. Tak prosím, pouze může pokračovat. Všechno.
pravděpodobně nějakou bábovku, bo bude mít radost, on to má rád. No, jdu zase, kdy přijdete, jasný. Zase přijde s nějakým novým sborem. No, to nevadí. Ne. Heleno, dneska máme výročí, nesu kytku dokonce. No Josefe, to teda nemáme výročí máme přece prosinci, ne? No já jsem ti to neřekl. Neřek. No ne naše, ale zborový, ne? No hele, takhle sedíme tě u Čámskej, no. Kecáme si, no. A normálně jsme to počítali, no. A tomu zboru už je 50 let. No jako našemu synovi. No. Ještě musí nám je 50, jo? No samozřejmě, že je mu 50. No dobrý, hele, obleč se, prosím tě, a jedeme rovnou na koncert. Josefe, to si by měl říct dít, když jsem oblečená, tady ti dělám bábovku, se tě na to vyprdnu, prosím tě. No já jsem se na to vzpomněla až teď právě. Ježišmarja, hele, víš co? Jeď napřed na kole, já tě dojedu autem. Hele, dobře, takhle, jeď napřed, já to ještě musím s Martinem Vlku. On říkal, že má připravený super houslový solo, já musím ještě projedu. To mi vůbec nezajímá. Ne, no, to je pro Mirka, víš, aby to mi vůbec nezajímá, hlavně přijď čas domů. Hady svatej máš ve píšku, Vykácejí z vody sebe.
Yeah.
A já musím ještě udělat takovou malinkou poznámku, protože co mi tam zase něco říká, no to zase si to zapnu. A to jsi tady. Ne, vážně. Samozřejmě, že bychom tady nebyli bez všech těch lidí, kteří na tom makali od rána do večera, nespali, nejedli a tak dále, to uvidíte i zítra na plese. A já jim nemůžu nic dát, ale můžu jim jenom tady veřejně všem strašně poděkovat. Vím, že chci poděkovat vlastně našemu celému městu Sušici, že nás prostě strašně podpořilo i finančně. Za to jsem moc vděčná i Petrovi a všem městu. Děkujeme. Kteří nejsou vidět. Rodičovské sdružení, to je strašně důležité sdružení.
Rodičovské sdružení se starají o všechno, aby se o to nemusel starat táta a jenom přijde a bude dirigovat v uvozovkách. Takže děkuju, Josefe Rubný. Gratuluju. A takže chci poděkovat všem těm členům, nejenom těm současným, ale i těm bývalým, i těm, kteří už tady mezi námi nejsou. Děkujeme moc. Rodičovské sdružení. Řeknu to takhle, možná divně. V životě mého táty bylo několik žen důležitých. Proto to říkám uvozovka. A jsou to dvě ženy, Josefe. Ta jedna žena, dříve se o ní říkal, že to je vlastní žena, ona to ví, je klavírní žena. Naše Líba, viď? Mě zapomněli teda říct, že to je pro Rebinu, ale tak teda... Naše Líba! Z volejbalistický vanádí, kde je? Líba, pojďte! Líba! Čáma, ne! Kde je Líba? Ona ne, že by nemohla, ale ona nechce. Kde je? Kde je Líba? Ježišmarja, ještě, že nemám běžku. Ježišma, já jsem to závěs. Viděl jsem to. Stál jsem hudba. No. Líba Nevsteková, naše volejbalistka! Byla s náma od začátku, hlavně milovala volejbal a její dlouhý sukně a ty červené podkolenky na to dostali. Zahalovaly tu její sportovní postavu. Na tohle strky nezapomenu, úžasný. A ta druhá je jeho vlastní žena, naše Hrenka. Všechno. Už nebudu mluvit, už si vypnu pot. Tej si cíklo. Jo, to si dám potom. A Bohemia Rhapsody a finále Kočár. Josefe, pojď. From reality.
go, will you let me go? Thank you.
ale nemyslím si, že odejdeš. Takže představ si, že máš nástupce, takže prosím teď, aby nastoupil náš orchestr, který byl založen u příležitosti 50. výročí našeho sboru. Že jsem strašně šťastný a že bych to přál a dětem, aby se jim to dařilo a byli šťastní. Stále. A já už nevím, co bych řekl, takže moc děkuju.